I always take my toll. Blood or gold. Vždy si vyberu svou daň. Ve zlatě nebo v krvi. Blood or the gold. Du entscheidest. Panda perno to ty mi mamu. Se ema i chryso. Siempre me llevo mi parte. Ya sea en oro o en sangre. Je collecte toujours un péage. En or ou en sang. Mindig elveszem a mi Vagy aranyat, vagy vért.